Dámy a pánové, přátelé, tady Adam Česlík a je mou milou povinností vypsat další ročník Performance University 2.0, což bude druhý pořadový ročník této nové iterace Performance University, která, troufám si tvrdit, a ten poslední rok překonala všechny naše očekávání, ať už to se týče náplně studia, jeho výstupu, tak našich studentů. V tomto videu se podíváme na to, co nového nás čeká tenhle rok, jak je koncipováno studium, a všechny informace potom najdete s možností se přihlásit na plstyle.cz/univerzita. A bez otálení se pojďme rovnou podívat na to, co vás, pokud se zúčastníte, v následujícím ročníku Performance University čeká. Začneme od září, končíme na konci června, celkem 10 měsíců intenzivního studia, výuky, sebezdokonalování se, ale i komunikace s podobně smýšlejícími lidmi. V rámci nového konceptu Performance University 2.0, který se nám velice osvědčil v loňském ročníku a postupně jsme ho vyladili, tak vás čeká celkem 12 online seminářů, které jsou každých 14 dní, pokaždé představují nějaké praktické téma, nějaké praktické řešení, které sužuje dnešní dobu. K tomu potom máme celkem 5 výukových víkendů naživo, kdy se jedná o menší počet, než když byla celá univerzita prezenční. Na druhou stranu je to pořád velké množství k tomu, abychom se vzájemně poznali, obohatili a něco společně zažili. Těch 5 víkendů se odehraje v září, v listopadu, v lednu, v dubnu a v květnu s tím, že nově budou 2 z těchto víkendů prodloužené pobytové v Beskydech, k čemu se ještě dostaneme. Ale to hlavní, o co jde na univerzitě, v prvé řadě jsou informace, témata a praktické návody a řešení, jak je optimalizovat. A můžete se těšit na sérii témat, které jsme po 5 letech v tom minulém ročníku vyladili k dokonalosti a dostali jsme se zatím nejdál ever, a to právě díky tomu novému konceptu online seminářů, víkendu naživo a daleko větší efektivitě využití výukového času. Čeká vás tedy 100 hodin výuky, může to být málo, může to být hodně, ale každá z nich je až po okraj nabitá informacemi, které jinde nenajdete a ani my je běžně na téhle úrovni nezveřejňujeme v ani rámci našich produktů. Jedná se o 5 tematických bloků, kdy samozřejmě to celé zaštiťuje holistický přístup ke zdraví těla, mysli a vědomí, kdy se budeme zaměřovat na optimalizaci životního stylu, prostředí, biorytmu, ale třeba i práci s psychikou, meditace a tak dále. Druhým hlavním pilířem, který přibyl teprve minulý rok, je koncept holistické výživy. To je úplně nový formát, se kterým si částečně budete moci v budoucnu seznámit v našem hlavním protokolu, ale na univerzitě jdeme mnohem hlouběji. Budeme se zabývat kvalitou potravin, nastavením stravování podle individuálních parametrů, ale hlavně výživou až na té nejnižší úrovni, na porozumění mikronutrientům a jejich holistickému vlivu na naše zdraví, tomu, jak ovlivňují různé krevní markery, jak se to projevuje do zdraví a mnoho dalšího. Třetím tematickým blokem, třetím pilířem Performance University je optimalizace zdraví. V té se podíváme na témata jako holistického přístupu ke strávení a zdraví střev, na problematiku detoxikace, hormonální optimalizace a další pilíře, včetně neurooptimalizace a porozumění vlastně tomu, jak se celkové zdraví vynořuje, emerguje v rámci působení všech těch faktorů, které zkoumáme v holistickém přístupu. Čtvrtým pilířem je už tradičně individualita. Individualita z pozice performance neurotypů tak, abyste jim porozuměli a dokázali je určit nejenom u sebe, ale i u lidí kolem sebe, případně využít při práci s lidmi. Podíváme se na náhled do genetiky a genetické individuality, specifické varianty genů, které můžou způsobovat určité problémy v kontextu dalšího narušení a tak dále. A to hlavní, ten crème de la crème celého studia na Performance Univerzitě, tak je integrální teorie performance genotypů. Kdo ví, ten ví. A pátý, poslední pilíř, který už je důležité nyní poprvé ustanovit jako samostatný, je pilíř performance poradenství, neboli holistického poradenství pro zdraví, výživu a životní styl, kdy se budeme zaměřovat na to, jak pracovat s lidma, jak sejmout anamnézu,
Nově nám přibyla krevní diagnostika, krevní markery a hormonální markery, jak je číst a pracovat s nimi v té celkové holistické praxi. Ale co je to důležité? Tak hlavně vám představíme, ať už pro vlastní využití, pro využití v rodině, anebo právě s klienty, několik, dalo by se říct, více než tucet praktických protokolů na optimalizaci jednotlivých oblastí, ale pak právě i na řešení při práci s klientem, jeho cíly, případně s tím, co vyjde v těch krevních výsledcích. No a celkově v rámci celého ročníku zazní skutečně stovky praktických tipů a návodů, jak žít lepší, spokojenější život, být zdravější, výkonnější, efektivnější. No a to je to důležité. Kromě těch 5 tematických bloků a těch snad 200 témat, které tam zazní, tak Performance Univerzita není pouze o studiu, není pouze o přípravě na performance poradenství, ale je hlavně o vás samotných. Je o tom, že se naučíte, porozumíte sobě sama, naučíte se poslouchat svoje tělo, zjistíte, kde vás může limitovat vlastní ego a nějaké myšlenkové vzorce a během celého toho ročníku to můžete brát jako proces vlastní transformace, kdy vám garantuji, že za těch 10 měsíců nezůstanete stejní v tom dobrém slova smyslu. V rámci celého ročníku budete dostávat sebezkušenostní a praktické úkoly, budete si na sobě zkoušet optimalizovat jednotlivé oblasti a s tím, jak se to bude skládat, jak budeme procházet dále a dále, tak budete nejenom získávat tu praxi, jak ty věci dělat, jaký mají efekt a kde cítit, ale hlavně budete se sami zlepšovat ve všech probíraných oblastech. K výuce už tradičně patří mohutná skripta, která mají přes 300 stran A4, ale dávkujeme vám je postupně, takže nejste přehlceni informacema, ale najdete tam všechno, co budeme probírat, což si nemusíte psát, můžete se více věnovat osvojení informací, skutečně stovky slajdů prezentací, které máme ke každému semináři, které obsahují všechny infografiky a věci, které byste měli vědět a hlavně potom celá univerzita stojí de facto na tisících vědeckých studií, které pro úplnost najdete začleněny, respektive ty, se kterými budeme pracovat, to znamená několik set v rámci skript. Není to, že byste je museli číst nebo znát, ale získáte velký repertoár informací. Řekněme to takto. Na druhou stranu, byť je motivací pro studium skutečně hlavně vzdělávání, a případně sebezkušenost a vlastní optimalizace, tak nepochybně je motivací ke studiu či takovým zpestřením i to, že budete mít nějakou prožitkovou komponentu a to primárně pomocí 2 biooptimalizačních víkendů na horách v přírodě, kdy se budeme nořit do přírody, dělat ranní rutiny, pracovat s elementama a současně se teda nějakým způsobem nabíjet a ozdravovat. A nejenom v rámci těchto, ale v rámci všech těch víkendů, kdy se setkáme naživo i v rámci celého studia, tak vytváříme nějaké vzájemné propojení v rámci komunikace, nejenom mezi námi a vámi, ale i vámi navzájem. Je to nějaká možnost začlenit se do nějaké širší komunity a de facto jsme celý rok spojení v uzavřené telegramové skupině, takže byť se každých 14 dní vidíme naživo nebo online, tak ještě kromě toho, třeba loni jsme byli se studenty de facto skutečně až na denní bázi v kontaktu. Celé studium na Performance Univerzitě můžete brát jako sebezkušenost pro vlastní zlepšení, jako odbornou formu vzdělávání, kterou můžete využít, pokud pak složíte závěrečné zkoušky jako performance poradce, můžete ji přidat tu holistickou perspektivu a to, co zjistíte jako specializaci a rozšíření jakékoliv jiné práce s lidmi, ať už jste fyzioterapeut, masér, psycholog, trenér, výživář, tak můžete přidat nějakou nadhodnotu pro své klienty a novou perspektivu a jak jim pomáhat komplexněji a doplnit tu tradiční pomoc trenéři bojových sportů a spousta dalších. A co je důležité, tak hlavně poznáte i nové lidi a navážete na možná i novou životní cestu. Takže Performance Univerzita 2.0 pro rok 2023 a 2024 je nyní aktuálně vypsána na polostyle.cz/univerzita. Najdete všechny informace o studiu, včetně jako hlavní highlighty toho, co jsem tady říkal. A najdete tam, jak se dá zaplatit, jaká je forma studia, může se platit také na splátky a mnoho dalšího. Budu se na vás těšit. Začínáme v září, začínáme tentokrát rovnou pobytovým víkendem v Beskydech. Budu se na vás těšit. Adam Česlík, celý tým Performance Lifestyle a vidíme se tam. Taking away the moments that make up a dull day.